hráči se tam učili přešlapy dopředu dozadu, potom si tam dali takový brzdy a vyjeli a stříleli na golmana, tak jsme je hlavně motivovali k tomu, aby dávali góly a aby je to hlavně bavilo. No. Většina kluků je do toho zapálená, dej jim to. A samozřejmě se tam asi najde nějaký, který tam je trošku nucený, ale jinak většina si myslím, že jsou spokojení.